je to bordel, ale je to, je to krásný. Je to bordel, ale je to, je to krásný? Ano. A Brazílie mě, mě okouzlila. Opravdu, když jsme tam cestovali, tak jsem uh, přijíždila uh, s baťohem plným knih. Málo triček, málo spodního prádla, ale hodně knih. Když cestuju, tak se snažím nemít ráda nic a spíš mít ráda všechno opravdu nechat na té zemi a na té cestě, aby mě navedla tam, kam mě chce navíc. A abych sbytečnými definicemi mě samé, jako aby se nezúžila nějaký ten, ten rozsah a to, co mi ta země může přinést. Casablanca. Casablanca. Cestovatelský a outdoorový magazín. Na RadioWave začíná Casablanca, cestovatelský a outdoorový magazín. Vítá vás Pavel Sladký. Vítám vás u poslechu, nebo i pokud se koukáte, Casablanku nově kromě Radiowave Wave a podcastových aplikací najdete taky na YouTube, takže vítejte. A my se dnes budeme bavit o různých destinacích, trochu o Ázii, trochu o Brazílii, čili o Jižní Americe, ale možná i o ještě úplně jiných místech, protože naším hostem je Lucie Brejšová. Dobrý den. Dobrý den což je žena, která žila v Brazílii po sedm let, vydala knihu Město nad městem, která je odvozená z brazilských reálí. A my se dneska budeme bavit teda částečně o Jižní Americe, ale třeba taky o tom, jak se kloubí práce a cestování. Protože vy jste na sedm let v Brazílii skončila proč? Můj manžel měl nabídku na práci, takže jsme se tam odstěhovali. Já jsem si pak našla záhy taky a vystřídala jsem tam dokonce několik zaměstnání, takže jsem toho hodně poznala. Takže váš muž odjížděl do Brazílie a už věděl, co tam bude dělat. Ano, a vy jste odletala, ale ještě jste nevěděla, co bude vaše práce. Přesně tak, přesně tak. Tak jak to probíhalo hledání zaměstnání v Brazílii? No, já jsem si říkala, že teda jak má manžel tu práci a docela dobrý plat, že si dám na čas, naučím se portugalsky a pak začnu hledat, tak asi za týden a půl už jsem rozesílala životopis, protože miluju být v ulici a být s lidmi a, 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 být aktivní, takže jsem velice rychle začala rozesílat a jediné, co mě napadlo, co můžu dělat bez portugalštiny, bylo vyučování jazyku, takže jsem si řekla, tak to zkusím, francouzština, angličtina, ty umím docela dobře, tak, tak jsem to zkusila a okamžitě mě vzala jedna škola. Základka? Ne, ne, ne. Byla to škola jazyků, byla to virtuální škola, oni ani neměli jakoby nějaké místnosti, kde by vyučovali nějaký, nějaký lokál. Bylo to tak, že jsem jezdila za studenty, většinou biznesmeni nebo prostě lidi, kteří si chtěli vylepšit angličtinu hlavně a pak jsem i přidala francouzštinu. A našla jsem si asi 10 studentů, nebo dali mi asi 10 studentů, já jsem si pak našla další tři nebo čtyři sama a bylo to skvělé. musím říct, že to byla skvělá zkušenost. Jednak tím, že jsem za nima jezdila, tak jsem poznala celé São Paulo, protože opravdu jsem jezdila na druhou stranu São Paula do všech čtvrtí a taky tím, že jsem se s nima seznámila, tak mi to jakoby otevřelo hodně obzorů. Postupně jsem se s nima teda i na kurzu, ale i s nima naučila portugalsky a pochopila mental to začala jsem vlastně první střípky nějakých věcí, které jsem netušila. Například jedna moje studentka mi jednou říká, no to já až budu rodit, to, to já určitě chci císařský řez, já já určitě bych nemohla rodit normálně, já mám strach z bolesti, já si zarezervuju čas a místo a, a, a tak dále. A mě to jako překvapilo a říkám si, no... Tak jo, asi já nevím. A, a teď jsem začala zjišťovat, že to tak vlastně v Brazílii je a pak jsem se postupem času dozvěděla, že 90% porodů se děje císařským řezem, že to je vlastně rekord na světě v, v soukromém sektoru, ale v tom veřejném tom to není o moc lepší, takže to mě třeba začínalo už tak nějak ty střípky toho, že jsem začala porovnávat, jak to tam je, jak jsou lidé a jaká je mentalita bylo to hodně obohacující. Někdy se říká, že když člověk do nové země přijede, tak nejdřív vidí to, co se právě hodně odlišuje od domoviny nebo od míst, odkud jako přicestoval. Nejdřív hledá rozdíly, nejdřív vidí ty kulturní odlišnosti, a z toho jsou i ty všechny kulturní šoky a tak podobně. A potom začíná naopak vidět i třeba hledat, zaměřovat se na to, co je podobné. Měla jste to taky takhle nějak? No, já myslím, že to je tak nějak. Pořád se to střídá nebo přichází to asi oboje najednou. Myslím, že to, že milují pivo, jako u nás, a že. Nevím, různé věci, které mi přišly docela stejné, nebo to, že mezilidské vztahy, vlastně i, i proto, já říkám třeba ten můj příběh, je, je to brazilský příběh, ale já tam vlastně řeším věci, které by se mohly odehrát i, i někde jinde, protože to jsou prostě, je to psychologie, jsou to rodiny, jsou to hádky, jsou to problémy a jsou to i krásné vztahy. Takže myslím, že vnímala jsem už od začátku i ty kontrasty, i ty rozdílnosti, ale i ty, ty podobnosti, jsme všichni lidé, takže je tam toho hodně společného i. Jaké je Sao Paulo? São Paulo je veliké, je to vlastně každá čtvrtě, jako by bylo úplně jiné město. Je to město, vůbec Brazílie, vlastně zemí vystěhovalců, imigrantů, takže je to velmi etnicky pestré. São Paulo má největší japonskou komunitu mimo Japonsko, například je tam hrozně moc Italů nebo lidí původem z Itálie, takže tímhle je to velmi pestré, ty kultury se tam mísí, ale zároveň ten výsledný který je vlastně velmi brazilský, musím říct, že, že i ať se týče, co se týče jazyků, kulinářství nebo stylu života, tak vlastně se to tam velmi rychle vytrácí a velmi rychle jsou všichni stoprocentní brazilci. A je to bordel, ale je to krásný. Je to bordel, ale je to krásný? <laughs> ano. A vizuálně ještě k tomu São Paulo bych řekla, je to, um, je to Džungle betonová, ale zároveň je tam cítit ta síla té přírody. Takže každý park, každý strom je vidět, že tam má tu vitální sílu, úplně neskutečnou. A já musím říct, že jsem se zamilovala do São Paula. Já jsem trošku i litovala, když přišla, nebo litovala. Já málo kdy čeho lituju, ale tohle jsem si říkala, hm, škoda, že to není Rio nebo že to není Buenos Aires. Navíc jsme mluvili španělsky, už takže jsme si říkali, hm, hm. ale nakonec São Paulo jsem zjistila z celé té Jižní Ameriky, že na život je prostě dokonalý. Je to kulturně velmi bohatá země, ale nejen bohatá, jako třeba Buenos Aires, je vizuálně krásný, je tam historie. São Paulo má historii, kterou si velmi úspěšně ničí. Oni bourají, o jim je to jedno, nemají k tomu vztah a přitom prostě je tam cítit energie, kterou jsem nezažila nikde jinde. Je to, je to město, které nikdy nespí, lidé jsou neunavní, jsou, jsou do pořádku předu, takže tak no A i ta vizuální stránka, vlastně i ten bordel, ta špína, ten beton, to nehezké se někdy může vlastně najednou líbit. Pro vás to nebyla úplně první zkušenost z Brazílií, protože jste před tímhle sedmiletým pobytem byli v Brazílii už v rámci nějaké jeho americké baťuškařské cesty, nebo jak to bylo? Bylo to přesně tak. V roce 2007 první velká cesta mimo. A Evropu a s Baťuškem, 6 měsíců v Jižní Americe, z čehož jsme měsíc a půl strávili v Brazílii a Opravdu to byla, jak říkám, z Ázie. Nemám oblíbenou zemi, nebo spíš všechny zemi jsou, země jsou moje oblíbené, ale v Jižní Americe to byla jednoznačně Brazílie a Bolívie. A Brazílie mě, mě okouzlila. Opravdu, když jsme tam cestovali, tak jsem uh, přijíždila uh, s baťohem plným knih, málo triček, málo spodního prádla, ale hodně knih. A vlastně z každé té země jsem si vybrala jednoho klasika a tady jsem četla George a Amáda. A přijížděli jsme do Salvádoru v bají, a, a já jsem si říkala, tady se to všechno děje, tady, tady prostě ta, ta, ta magie je. Eh, energie vlastně mísící se nějaké, nějakých eh, asi kultur eh, evropských, ale i černožské kultury nebo africká kultura, která v, vlastně do se byla jedna z míst, kam se dovážely nejvíc otroci a, a člověk navštěvuje kostely, ale cítí, že vlastně navštěvuje i místa, eh, kde se uctívá Jemanžá a Ogún a tak dále. Takže nádherný už první zkušenost. Lucie Brejšová je hostem nebo hostkou, chcete-li, Casablanky dnešní. Bavíme se o Brazílii, o cestování, o spojování práce a cestování a dalších tématech. Mluvili jsme o São Paulo před malou chvílí. Je to bezpečné město? Při tom všem, co jste o něm řekla, jak jste ho popsala? Není to úplně bezpečné město v Brazílii, skutečně to nebezpečí je tam problematické, nám se stalo dokonce, že, jsme, že nás napadl někdo ze zbraní v ruce jednou těsně před odezem, takže to bylo takový zvláštní, že sedm let jsme říkali, no to přehání. No, ale na ne, rozloučenou? Na rozloučenou tam byla jedna pistole, ale naštěstí asi nenabitá, nepoužitá a, a bylo to přes den, takže o no, takový amatérský útok cílený na naše prastaré mobily, takže nevím, jako které jsme ani ne, nevydali, takže no to bych nedoporučovala. Jako, že jako chodem, jste je nedali? M, nedali. Já, jste... Jsem ho, já jsem ho neměla Ruce, já jsem ho měla na dně baťušku, jsme se Aha. procházeli v neděli ráno, prostě po nějaký čtvrti, poznávali jsme. A manžel ho měl v kapse a nedal. A pak teda usnesl, že to možná nebylo dobrý nápad, ale taky mi vysvětlil, že když viděl toho pána na té motorce, jak jednou rukou drží motorku, druhou rukou zbraň, tak nevěděl, kam by mu jako podal ten mobil. <laughs> Jestli do zubu, nebo rovnou do kapsy, nebo... <laughs> tak to bylo takový úsměvný, to bylo potom samozřejmě, co, co jsem se rozklopala, rozbrečela, když pán Odjel, ale to je hezké, řek, že mu říkáte pán, tam pán, bříle, pán no. tak jako velmi slušný <laughs> no, postoj no, tak mě k někomu, lít, kdo to, právě no. přijel na motorce a pokoušel se vás obrat. No, to není asi e, fajn e, být tak, mít takovýhle zaměstnání, ale myslím, že spousta lidí tam je k tomu donucená. Což se samozřejmě neomlouvá, ale já bych určitě nechtěla se narodit v podmínkách, ve kterých se pán narodil, takže a který ho vedou k tomu, že tohle dělá. A bylo to třeba ve čtvrti, kde posetnění už byste se neprocházeli? Bylo to ve čtvrti, která je velmi honosná, velmi bohatá. Je to rezidenční čtvrť, ale je to čtvrť, kde má každý obehnaný dům e, hradbou, protože se to nachází vedle nejnebezpečnější favely v São Paulo, která se jmenuje Paraisopolis, nebo je taková nejznámější, tím, že tam nebyly jenom chudí lidé, ale že tam opravdu ty drogy jsou, a, a zbraně a násilí a tak dále ale i přes tohle všechno je to tak, že já se snažím jako trošku rozmazat tenhle ten, tuhle ten obrázek Brazílie, protože mně přijde, že i vlastně samotní Brazilci tou nebezpečností žijou. Oni o tom mluví, oni vás zastavují na ulici, říkají, pozor, nebo mě třeba jednou jedna paní, když jsem se jí zeptala na zastávce autobusu, jestli ten autobus jede správně do centra, ona mi řekla, ne, tam nesmíte. A já já tam ale jezdím učit už půl roku. A ona, no ale tam nesmíte. Byla <laughs> to úplně konsternovaná. A oni opravdu tam žijou ve strachu. Je to marketing strachu. Je tam opravdu kupte si pancerovaný auto a hrát s hradbama. Já si myslím, že to není řešení, takže proto se tomu bráním to podporovat a, a říkat, že lidi by neměli chodit na ulici, ale jako je to tak, a, a, ale zároveň si myslím, že by se nic nemělo pře, přehránit, protože strach není prevence, strach nemůže něčemu zamezit. Vy jste v životě střídala etapy, kdy jste takhle někde v zahraničí žila a pracovala, pobývala delší dobu s těmi batuškářskými cestami, taky třeba několika měsíčními. Uh -huh. Kde všude jste takhle na střídačku byla a zajímá mě to hlavně proto, že když jste byli teda sedm měsíců v Brazílii, tak pak jste si s batuškem vyrazili někam na úplně jako opačnou polokouli nebo jak to kombinujete? Uh, ne, měsíc a půl v Brazílii a zbyt šest měsíců v Jižní Americe uh -huh. vlastně. Je to tak, že to, se to snažíme kombinovat, aby jsme moc nelítali. Neradi děláme takový hop, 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 letadla. Rádi používáme místní dopravní prostředky, takže jenom když to nejde, jako třeba zajet na Filipíny. Eh, trajektem je prý velmi komplikovaný, tak tam jsme letěli, ale jinak se to snažíme vždycky nějak kompaktně udělat. Eh, to, že jezdíme na. Takhle jakoby místa na 6 měsíců v Jižní Americe, 10 měsíců v Ázii, tak je to hlavně proto, aby právě člověk jednak měl tu dlouhou cestu. To mě fascinovalo, když jsem se poprvé v Londýně setkala s klukem, který takhle byl na půl roce, tak já já měla otevřenou pusu, já jsem o tom v životě neslyšela předtím, takže mi to fascinovalo a chtěla jsem to zažít a je to úžasný, protože člověk je dva měsíce na cestách a to je teprve začátek a přitom mu přijde, že už je rok na cestě, protože každý den je někde jinde. Takže, takže ta délka je vlastně tam hrozně důležitá v tomhle a taky proto, aby člověk, když už jede někam, tak aby teda ten jeho carbon print nějak jako se rozmazal co nejvíc a i když se člověk do toho prostě ponoří, tak mám pocit, že to je, to přináší něco víc, než když jede jenom na, na měsíc někam. Ale samozřejmě vím, že to u spoustě lidí není jako možný, takže to ne, nemyslím, že to máme ten návod úžasný na to cestování. Máme tu možnost, nemáme ten strach zbavit se práce, zbavit se bydlení a odjet. Takže. No a prokládáme to tím, že žijeme někde, protože se na ty cesty musí našetřit, takže jsme byli byli jsme nejdřív v Londýně, protože manžel je sice francouz, ale potkala jsem se s ním v Praze, když on žil v Londýně, byl tady vlastně na výletě. Takže se nám to komplikuje? Je to strašně komplikovaný. Teď, A teď je to takový ten seznam, já to moc nemám ráda, ale zároveň, aby jsme si ujasnili, kde jsem teda byla, když už o tom mluvíme, takže Londýn, potom ta Jižní Amerika, pak Paříž, pak Sevilla, Potom uh, Ázie, uh, a potom Itálie, to bylo taky trošku ještě cestování, cestování žití, a potom tam Brazílie. A teď jsme zpátky v Itálii, tam zase teď už jako žijeme vlastně možná trošku víc trvale, protože jsme se tam pořídili domeček. meček. tímhle způsobem života člověk vazby v Česku? Nebo pokud je nechce spřetrhat, tak co může nejvíc udělat pro to, aby se to nestalo? určitě nespřetrhá, nebo takhle, samozřejmě, když se vracím do Čech, tak mám na to týden, dva, tři, takže je jasný, že nemůžu se vidět se všemi lidmi, které bych ráda viděla, takže možná, že se mi ten okruh přátel trošku zúžil, ale přesto jsem v kontaktu se spoustu lidí, se kterými jsem byla v kontaktu, když jsem tady žila, takže ne, vracím se dvakrát do roka, manžel se taky vrací domů, rodinu vidíme, přátelé vidíme a ještě navíc si děláme přátele všude po světě, takže není to problém, akor v téhle době, kdy máme způsob komunikace velmi jednoduchý, takže ne, není problém. A ani to třeba neproměnilo váš pohled na Česko? Když sem zavítáte hmm. přece jenom jednou za delší dobu, vidíte nějaké změny, ne kontinuálně, ale skokově, Příte. Vyvíjí se společenská politická situace, třeba na to koukáte víc z toho mezinárodního odstupu. Uvědomujete si něco takového? Určitě si uvědomu, že vlastně tahle země je moje, ale zároveň svým způsobem není, protože už vlastně 18 let tady nežiju, takže vždycky přijedu a třeba mě si ptají lidi z Brazílie, jedu do Prahy, můžeš mi doporučit restaurace a já... Nemůžu <laughs> můžu ti doporučit památky, ale nemůžu doporučit restaurace, protože se. Za, jo, Paulo můžu, tam jsem teď pět let žila nebo sedm let žila, takže tam víme, jak to je. Takže jako určitě se na to dívám z vnější trošku. Nemám takový přehled o politice, abych to nějak soudila. Politicky nejsem založená, ale různé věci, fenomeny, chování lidí a toto a to vnímám, ano, určitě se to mění. A není zatím, že jste se pustila do psaní knížek, tam se podezřívavě, i to, že jako utužujete ten vztah s češtinou, se kterou se potkáváte mnohem míň než kdysi? No, to bylo hodně víc takový pragmatický v tom, že jsem si říkala, že teda je to moje prvotina, poprvé jsem se dala do psaní jako románu teda a říkala jsem si, no, Nerada bych poslala román do nakladatelství nějakého a byla odmítnuta a nebyla si jistá, jestli je to tím, že to je francouzské, anglické nebo jinak, a nebo jestli, jestli, je to tím, že to je blbý. Takže proto jsem si říkala, tak sadím na češtinu, to mi přece jenom pořád nejlíp ze všeho. Takže když mě někdo odmítne, tak si řeknu, že to moje psaní je blbý a ne ten jazyk. Takže vlastně proto i, a já taky proto, že jsem si říkala, že možná v těch Čechách mám trošičku větší šanci se chytit než v anglickém světě, vydavatelském knižní takže um, proto asi jsem sázela na češtinu. Utužit ani ne, protože já teď jsem psala druhý román, už je dopsaný, ale uh, já jsem ho chtěla situovat zpočátku v Čechách, protože mi i pan redaktor řekl, no, ty Čechy, jo, no to Čechy zajímá, ty Čechy, tak, tak třeba by bylo dobrý to zase tentokrát nemít v Brazílii. A já jsem říkala, tak jo, tak jo, tak jsem napsala jednu kapitolu a říkám, to nejde, to nejde. Já, já opravdu už nemám, jako by ty. Ty podklady k tomu. Já jsem tady jako dospělá v podstatě nikdy nežila. V 19. jsem odešla, takže je mi to příliš vzdálený. Takže jsem se rozhodla, že to zasadím do Paříže, kde jsem žila, jakož to dospělá, studovala v Paříži, takže a, a najednou, když jsem pak to předělala tam, tak se mi úplně ulevilo. Bylo to najednou strašně příjemné. vzpomínala jsem na ty místa, e, moji hrdinku jsem usadila nedaleko místa, kde já jsem bydlela, jsem jí tam ubytovala. takže prostě proto asi si vybírám i ty, tu cizinu, protože ty Čechy, ač mi jsou blízko, tak my jsou trošku daleko teď v tomhle. Lucie Brejšová vám v dnešní Kasavlance vypráví o cestování, o práci v zahraničí, o tom, jak se tyhle věci prolínají a taky, jak se třeba prolíná psaní a cestování nebo život v zahraničí. Vy jste to už trochu zmínila před malou chvílí v rozhovoru. Vy totiž hodně kombinujete místa, která navštěvujete s tím, co čtete. A tak to jako ladíte hmm. dohromady. Můžete nám dát další příklady mimo Brazílii, kde jste jako cíleně třeba už v v rámci přípravy na návštěvu nějakých míst, četla a hlavně beletry, samozřejmě ne průvodce mm -hmm. nebo literaturu faktu tolik, ale beletry z těch míst anebo z těch literatur, kam jste mířila? Naprosto můžu doporučit, jestli máte tak přibližně pět hodin, tak <laughs> vám můžu doporučovat. Já tohle dělám záměrně už o to, co jsme začali cestovat s manželem, že si vybírám právě, že beletry je vůbec ne literaturu faktu. Nevím proč, ačkoliv jsem studovala, zkoumala, bádala, tak prostě Mám ráda příběhy a přijde mi, že v těch příbězích člověk nachází mnohdy i víc pravdy a faktů, nebo takové jako více vykreslené atmosféry, než v knize nazvané dějiny Indie od a do Z. Takže ano, třeba se mi, abych teda konkrétně něco zmínila, strašně líbilo číst The White Tiger Bílý tiger. Od, aha, a teď nevím, jak se jmenuje Aravida něco takového. Uh, autor <laughs> uh, okay. je to skvělá knížka, je to odehrává se teda v Indii a myslím, že tam mi úplně dala ochutnat tak moc něco, co jsem potom poznala nejen v té Indii, nebo při té cestě a při tom čtení, ale i potom, když jsem pracovala s indy uh, současnou indskou mentalitu. Jsou to strašně podnikaví lidé a, a jdou opravdu taky ku předu, jako ty brazilci jsou. Jsou podnikaví a jsou, jsou jak bych to řekla, až trošku neomaleně podnikavý, ale velmi upřímní, vlastně o něco na jazyku, co na srdci to na jazyku a až trošku oprsklý, bych taky řekla někdy a to se mi strašně líbilo, protože ta knížka je dokonalá, tedy White Tiger, prosím, omlouvám se za, za, za toho autora, ale to určitě si zjistíte snadno a, a teda mentalita současné Indie. Potom mým největším zážitkem literárno-cestovatelským byla cesta do severního Miamaru, eh, Barmy, eh, kde jsem četla. Ve vlaku, noční vlak z Mandalej do Mitkina, což je tedy velmi zajímavý vlak, protože občas máte to lůžko a občas se vám stane, že neležíte na lůžku, ale 10 cm nad lůžkem se vznášíte, protože opravdu to tak hrozně drcá. A já jsem v tom vlaku četla George Orwella, který je můj oblíbený autor všeobecně. Ale četla jsem tam barmské dny a musím říct, že dokonalejší knihu a přesně ten příklad toho, že to je beletrie, takže je to fikce, je to smyšlené a přitom to obsahuje tolik pravdy a tolik nadčasové pravdy, on vlastně se předběhl, úplně předběhl jakékoliv teď. To vidíme hodně a spousta lidí se o to zasluhuje, vlastně tím, o čem se mluví, co se píše, je rovnoprávnost, tolerance k ras, rasám, různým, k, ke všemu. A on vlastně to tam v té knize má už už někdy, nevím, by, jak je to dávno, co ji napsala, už dávno. A tahle ta kniha teda se odehrává v, ve vesničce, kterou jsme navštívili, která se jmenuje Kat. Kata, myslím, to nemám například, abych se nespletla. Kata. Mm -hmm. Je to jedna z malých vesniček, že když se dojede do té Mitkína, tak se sjíždí potom e, po řece. Vždycky se sjede jeden den, večer se nebo odpoledne se dojede do vesničky, tam člověk přespí, musí odevzdat okopírovaný pas, protože oni ho vlastně sledují. Já nevím teď, jak to je, ta situace, já ani nevím, jestli se tam vůbec dá, protože když jsme tam byli v roce 2014, tak to byl okamžik, kdy barma byla asi nejotevřenější z toho, co mohla být otevřená. Dokonce jsme Od věc, té doby se situace spíš Zhoršila se obávám. Vím, vím. No, myslím, zvlášť že s přihlednutím událostem dva roky starým. no. Přesně tak. Takže myslím, že jestli se tam vůbec dá jet, tak určitě ne asi do této zóny úplně na severu nebo téměř na severu země. No, Takže jsme odevzdali pas, spali, trošku navštívili to městečko nebo spíš vesničky, a pak zase popojili, a takhle se sjede a jsou tam na zas, na asi tři zastávky. A i v té době, kdy to bylo otevřené a kdy to bylo možné, tak tam bylo hrozně málo lidí a to se nám docela líbí, že člověk je opravdu ne ten turista, co, co, co všichni za ním běhají a chtějí mu, chtěli mu něco prodat, ale naopak na nás koukali, my na ně koukali a komunikovali jsme s lidmi. Lidi nás zvali do domu, sobě domů, dávali nám dárky, zvali nás na, na, tam byl nějaký festival folklorní, tak nás pozvali, pozvali nás do školy, chtěli, aby jsme mluvili se studenty. Takže nádherný zážitek, co se týče teda té cesty v této té oblasti a ještě navíc k tomu ten Orwell, kdy, když jsme do, to, do té vesničky Kata dojeli, dojeli tak, tam, tak tam byl britský klub, jako kdyby ho včera zamkli. Pořád tam stál, pořád tam byl ten nábytek skrze okna, my jsme ho teda nemohli navštívit vevnitř, protože byl zamčený, ale koukali jsme skrze a úplně si člověk představí, jak tam prostě ty postavy, co Orwell vylíčil, jak tam, jak tam byly, jak tam působily. A máte to někdy i obráceně, že odjíždíte od někuď, z nějaké země, z nějakých míst a říkáte si, tohle je něco, o čem bych si ještě chtěla něco přečíst, a pak tu literaturu vyhledáte a nějak to promění. Váš pohled na ta místa, kde jste byla. Já mám takovou zkušenost třeba mm. ze západní Afriky. A když jsem odjížděl, říkal jsem si, měl bych si ještě opravdu jako něco trochu přečíst a sahnul jsem po takové té uh, americké klasice, klasik, což jsou kořeny mm -hmm. uh, Kunta Kinte a jeho, pří, uh, jeho příběh odchodu, uh, nuceného odchodu z Afriky a příběh otrokářství a, mm -hmm. a života uh, na plantážích a tak dále. A pak jsem to celé znova docenil, jednak tu literární část, o které jsem předpokládal, že to teda bude taková ta povinná školní četba, už trochu zaprášená a nebyla. Hmm. A ten pohled, který mě to jako poskytlo zase na ta místa, kde jsem byl, kde ta autorkářská historie prostě byla, tak zkouším, jestli nemáte něco na tenhle způsob taky. To si určitě napíšu, děkuji za tip. To jsem nečetla, nebyla jsem v Africe mimochodem, ale nečetla jsem to. Je to tak, že ano, když jedu, tak si sebou beru klasiky té dané země, ale naopak i když jsem doma a, a necestuju zrovna, tak cestuju literaturou. Takže ano, určitě si beru knížky. Byla jsem dokonce, nebo podílela jsem se... Jakoby jsem četla skrze čtenářský klub během covidu, byl to online klub a tam uh -huh. zaměření toho čtenářského klubu bylo cestování skrze knihy a to bylo skvělý. Jestli mě to, určitě mě to vždycky obohatí, mně přijde, že knihy nemůžou nic než obohatit, takže pokud si je člověk pečlivě vybere, tak není nic lepšího. Nějaký příklad konkrétní? Nevím, je, to, je toho, myslím, hodně, nedá se takhle vybrat. Jako mám ráda opravdu z každé země, a Japonsko třeba, když čtu a uh, nějakého autora, tak vždycky si rozpomenu na, takovou tu, na takový ten klid, vyrovnanost, péči, jakou Japonci mají, a vlastně i ten text je většinou takový poklidný, horizontální, až bych řekla. Uh, takže určitě, určitě i z domova cestuju skrze literaturu. To je vlastně dobré, že říkáte, že je horizontální, když se píše vertikálně, jako ten no. jazyk původní, ale my to samozřejmě vnímáme v překladech, takže mm. je to spíš pocit. Než... Je to spíš pocit a to <laughs> je pocit té země. No. Nějaký vizuální psychologii, nevím, nedokážu to popsat, ale horizontální mi sedí k japonsku. <laughs> Od Brazílie ke spoustě dalších jiných témat jsme se vydali v dnešní Kasablance. Lucie Brejšová je naší dnešní hostkou. A mě by teď zajímala témata spojená s tím, že vy zároveň vyhledáváte ráda místa, která nejsou příliš navštěvovaná, nejsou příliš poznamenaná masovým turismem, a zároveň ale máte ráda obrovská města. Což si myslím, že není kombinace, kterou má úplně každý, mhm. tak by mě to zajímalo, jak to vnímáte a co z hlediska toho nepoznamenaného, nesturizovaného hledáte v těch největších městech, která jste navštívila. Kdyby se řeklo, že mám ráda velká města, tak je to takový trošku zkreslený. Já vlastně, když cestuju, tak se snažím nemít ráda nic a spíš mít ráda všechno opravdu nechat na té zemi a na té cestě, aby mě navedla tam, kam mě chce navíc. A abych zbytečnými definicemi mě samé jakoby se nezúžila nějaký ten, ten, rozsah a to, co mi ta země může přinést, nebo to dané místo. Takže nemůžu říct, že bych měla ráda jenom velká města, ale je pravda, že co mám na velkých městech ráda, je to, že mám pocit, že právě tam se člověk může zapléct do toho místního života třeba snadněji, než. Nevím. Siam Rep, Kamboč, typické velmi turistické místo, velmi poznamená ne overturismem. Je to ty, ty, ty chrámy jsou úžasný, já jsem teda je nevyškrtla, nebo nevyškrtli jsme je z našeho itineráře, protože mě z hlediska dějin umění, archeologie hrozně zajímaly, ale bylo to jedno z mála těch ikonických míst, kam jsme se podívali, ale právě, že mi přišlo, že Siam Rep, jakož to středně veliké městečko, nebo možná spíš menší, že tam se tomu prostě nedá vyhnout. Tam ty tři dny, co jsme tam strávili. Je to e, prostě takový obří hotel u Ankor Obří a hotel no. a tamhle pizza a tady hamburger, což nemám nic proti tomu. Jako je to skvělý, že si někdo může dát třeba i domácí nebo jídlo, na které je zvyklý a ne pořád. když je člověk na cestá 10 měsíců, tak my i my to oceníme, ale spíš ta atmosféra toho místa a opravdu, i když člověk už najde trošku nějakou zapadlou uličku, tak ho tam stejně se snaží oškubat, což taky chápu, jako proč. Prostě snaží se nějak přežít ty lidi, ale vůbec tam není ta samá atmosféra, o které jsem například mluvila v té barmě, kde jsme se setkávali takhle s lidmi úplně zase jinak. A ty velká města, tak ačkoliv samozřejmě v každém velkém městě jsou ty ikonické monumenty, jako když jde člověk pod Eiffelovku, tak, tak to je jasný, ale Paříž můžete prochodit křížem, krážem a je tak strašně jednoduchý vlastně jenom odbočit a vidět, jak biznesmenka běží do práce a, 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 a kuchařka nebo kuchař jde někam nebo zapadnou do, do restaurace, která kde jí místní, takže přijdeme to vlastně hrozně jednoduchý způsob, jak, jak se setkat s, tou, s, tou míst, s tím místním životem, jak vidět něco zajímavého, protože města většinou nespí, jestli je to New York, Hongkong, São Paulo, tak Prostě e, pořád je tam nějaký život, nějaká, nějaké kulturní vyžití, anebo jenom prostě koukat na ulici. To mě nejvíc baví, když cestu stát a koukat a, a vnímat všemi smysly. A ve velkých městech, i tím, že mám ráda dějinu umění, takže nějaké, ty, ty muze, nějaká ty muzea, galerie. E, prostě se mi líbí v tom velká města. Ano. A z těch um, velkých metropolí, i z těch, co jste teďka zmínila, máte radši něco jako New York? Mm -hmm. uh, jestli teda se dá říct, že je na světě něco jako New York? Uh, A nebo uh, spíš ta azijská, třeba uh, abych jmenoval ta skyscape města, tak Hongkong nebo Singapur třeba? všechny bych řekla. Hongkong mě, tam jsem moc chtěla, vlastně díky Hongkongu jsme se i dostali do Číny, kterou jsme neplánovali v naší cestě po Ázii a jsem za to moc vděčná, ale Hongkong to jsem opravdu chtěla zažít a to, to bylo jedno z mých nejoblíbenějších měst na světě opravdu, protože ta kombinace Anglie a Číny, a teda Hongkongu, ale tam vlastně tím, tím je to takhle propletený, se mi strašně líbila, strašně moc. Mám ráda i moderní architekturu, na, na výšce, na vysoké škole jsem teda se hodně otevřela tomu protože když jsem šla na dějiny umění, tak jsem spíš všechno, co je starý a co nepřekročí 19. století, ale díky profesorům na Sorboně jsem objevila, že i, i současné umění může být nádherný a ať je to New York, Hongkong nebo kdekoliv jinde, tak to ocením. A zároveň se mi že v těle těch megaměstech jsou i mikroměsta a člověk si vidí někoho, kdo právě vyšel z toho skyscraper a, a jde z práce a jde ke stanku, kde si připadá jak v Číně v nej, nejzaplavlejší malinké vesničce a, a jí tam polívku a, a dává si pivo. Takže líbí se mi teda ta kombinace. Mhm. Já bych se teďka chtěl zase trošku jako obloukem vrátit k tématům, u kterých jsme trochu začínali dnešní rozhovor, a to je to kombinování práce a cestování, když to není teda ve velkém, jakože se vycestuje na několik let, jako vy, do Brazílie, s viděnou nějakého stálejšího života tam a stálejšího zaměstnání, tak co dobrovolnické práce nebo různé jako menší příležitosti v průběhu těch baťuškářských cest, vy tyhle zkušenosti máte taky, ne? Máme je, ale dlouho jsme se k něm dopracovávali. Vlastně jsme vyhledávali si už u první cesty nějaké volunteering, tedy, takže dobrovolná práce vyloženě. A se vším, s čím jsme se setkali, tak to bylo většinou takový ty pobyty, že si člověk jakoby zaplatí a zároveň to, co zaplatí, je za ten pobyt, co tam je a je to trošku příspěvek vlastně. Na většinou jsou to různá sanctuary, ochrana zvíří, a, a, starání se o takovéhle věci. Nedokázali, jsme vlastně najít takhle předem nějaké příležitosti, kde by jsme viděli vlastně to, že jsme v té době neměli třeba při první cestě do Jižní Ameriky, jsme opravdu ten rozpočet měli limitovaný. A, a kdyby jsme třeba mohli zůstat jenom dva týdny a ne třeba tři měsíce, jakože to někdy je takhle zadáno, že člověk nemůže přijet na míň, což chápu samozřejmě. Ale pak jsme přišli na webové stránky a projekt, který se jmenuje HelpX, help a písmeno x.net a je to velmi podobné Workaway, kdo to zná, určitě ví, jak skvělé to je, nám to úplně otevřelo vlastně možnosti během té cesty krátkodobé pobyty u, u lidí. Je to tedy volunteering, protože to jsou lidé většinou, kteří tedy hostují, tak potřebují pomoc něčím a nemají ty prostředky tak velké finanční a vlastně to, co můžou nabídnout, je strava a nocleh, takže ten, kdo cestuje, tak třeba tím i ušetří. My v Ázii jsme to teda neviděli tak, my jsme dokonce třeba i zůstávali v hotelu, že jako by to ušetření tam nebylo tak důležité, jsme opravdu chtěli pomoct, ale pak jsme to zažili i v Itálii a tam už nám to taky pomáhalo vlastně tím, že v Itálii je ubytování a byli jsme tam s naším vanem v době, kdy začínala zima, takže nám to taky pomohlo, že jsme měli teplou postel. Ale je to úžasná věc v tom, že tedy člověk někam jede, domluví si takhle pobyt a, a může dělat cokoliv. Vlastně je to na tom, co, co zná, co umí. Já jsem takhle učila jazyky, můj manžel opravoval, je, je velmi manuálně zručný, takže jsme třeba ve Větnamu byli ve škole, kde se scházeli děti z různých vesnic, někdy i velmi vzdálených, a, a mě možnost se tam učit anglicky, takže tam jsme učili a, a, a vlastně udržu, manžel byl tak jakoby udržbář, protože to byla taková chatrč, ve které se učilo. Jinak jsme na Filipínách například byli u jedné rodiny, měla velký pozemek, který zdědila po tatínkovi, ale kromě pozemku ani nemoc peněz a možností, takže tam jsme pomáhali se vším možným, já tedy s dětmi, hlavně protože měli pět dětí a s vařením a manžel taky zase nějaké praktické. Práce. A v Japonsku jsme třeba zase dělali woofing. Woofing je taky další možnost. Ta je zaměřená hlavně na organické farmaření a, a nějakou takovouhle jako zem, zemědělství, trošku uh, neúplně chemické a tak dále. Takže tam jsme taky měli možnost. A tohle to nám vlastně dovolilo jet do míst, které nebyly tak turistické, protože vlastně tím, že má člověk na výběr mezi pár místy, tak prostě jede tam, kam mu to zrovna vyjde, kam, kam, teda se domluví s těmi hosty a hostiteli, pardon, a objevili jsme takhle regiony, které bychom určitě jinak na Filipinách například v městečku, které nebylo ani tak jako příliš hezké, ale nedaleko pak jsme se podívali do městečka Tál, což bylo, tam bychom určitě nejeli, kdybychom neměli tuhle příležitost tam pracovat. A kdybyste měla si vyvzpomenout, které z těch prací dobrovolnických byly pro vás největší zážitek, tak by to byly spíš ty konkrétní práce, protože vám to sedlo, na tom místě jste měli pocit, že jako jste přínosem, anebo by šlo spíš o ty lidi, že to bylo nějaké důležité, jako milé setkání a o to, jestli jste zrovna učili, farmařili nebo, nevím, zpravovali plot, tak o to tolik nejde. Myslím, že o to tolik nejde, ale samozřejmě je fajn, že se člověk cítí užitečný, že dělá něco, co, co něco přináší. Na druhou stranu bych ještě zmínila to, že ono je to někdy takový ošemetný, to Helpix a Workaway jsem slyšela, že jsou i místa trošku skam, jakože v Kambodži mají tendence, takže jenom abych upozornila na to, že si to člověk musí pořádně zjistit a přečíst si ty, ty recenze toho, protože tam třeba tvoří sirotčince z dětí, kteří nejsou sirotci a pak se třeba říkají těm turistům o nějaký příspěvek a vlastně je to takto podvod. Ale jinak teda tyhle, my jsme tyhle zkušenosti naštěstí neměli, bylo to vždycky úžasný e, místa a lidi a nejpřísnostnější bylo to, že, jsme, že tam byla ta, ta výměna kulturní. Třeba i v Japonsku mě napadá, tam jsme byli, e, teda bylo to, byla to, to, bylo to Ryokan, bylo to tedy nějaké tradiční ubytování, které tam vedla jedna paní v, v, v domě, který zdědila zděděla po rodičích a který byl velmi starý, překrásný a zároveň tam měla tady zahrádku organickou a taky jsme dělali teda to, že jsme se o ní starali, já jsem vařila taky a manžel opravoval a tam ona ta paní vlastně teda to měla jako biznis, ale zároveň třikrát do roka zvala k sobě mladé lidi japonské aby na, na takový jakoby tábor, kde třeba přispěli nějak finančně, ale nebylo to moc drahé a tahle paní, ona měla anglicky, kdy si pracovala pro uh, lékaře bez hranic, což angličtina v Japonsku není zase tak běžná. A ona tam brala lidi a vlastně se snažila propojovat ty, co tam jezdili, jako, jakože woofing, jakože evropaní, američani, nebo prostě vlastně z nějakého západního světa. A, a ty mladé Japonce. A ona jako by chtěla, aby se tam propojovalo právě tyhle ty kultury a aby ti mladí Japonci, kteří vlastně mají na svých bedrech hodně očekávání ze strany rodiny a to očekávání je většinou velmi nalajnované, práce nebo studia, práce, vztah, děti a tečka v podstatě. Smrt. Smrt, přesně tak, dříve nebo později, tak ona chtěla, aby se setkali s lidmi, kteří se zbláznili a řekli, tak já tady končím v práci, beru baťužek a jezdím x měsíců po, po, světě. A aby tím byli, s tím byli konfrontováni. Takže tohle se mi také hrozně líbilo, že vlastně nejenom ta paní a ta zkušenost a to místo úplně mimo eh, vyšla panou stezku, ale ještě navíc to, tohle, co ona dělala, mi přišlo dokonalý. V Brazílii, kde jste teda žili těch sedm let, máte takovýhle míst mimo ty vyšlapané stezky, kde skrz nějaké jako relativně obyčejné zážitky jste našli něco, o co jste fakt stáli. O to víc, tím, že jste tam byli dlouho, nebo míň, protože jste tam byli vázeni nějakou prací a řešili úplně jiný život? Vůbec ne. Je jich tolik, že právě já mám co dělat, jako abych něco mohla vybrat a něco říct. Bylo toho za těch sedm let tak strašně moc mimo vyšlapanou stezku a to, že jsem prošla asi třema, čtyřma zaměstnáníma, tak spoustu různých odvětví lidí typu práce, ale i tu mentalitu jsem poznala a třeba s jedním tím zaměstnáním to bylo cestovní ruch, tak jsem projezdila celou Brazílii a často to byly velká města, byla to velká města, bohatá města, kde teda ti lidé kupovali to, co já jsem jakoby prodávala, tedy luxusní zahraniční cesty, ale často to byly i města, která třeba měly peníze, ale vlastně nebyly tak zajímavá turisticky. Takže jsem se dostala třeba do městečka, které se jmenuje, nebo města, které se jmenuje Guajana a o kterém jako všichni hrozně blásnili a teď právě, že tam to bohatství je, je tam spousta lidí tam žije a dokonce jedna paní mi řekla jednou, to je delicio jakože to je úplně delicio, nebo del Zkůže, delikátní, delikát, nebo ne delikátní ve smyslu českém, to je trošku false friends, je to jako by de, delicia jako že to je úžasný, prostě Aha, hmm, okay. eh, lahodný, jako lahůdka eh, město. No tak to byla teda lahůdka. Vlastně jsem tam přijela, jsem tam přijela, tak jsem tam objela ty ty agentury cestovní a eh, večer tam vůbec nic nebylo, ale vůbec nic. Jakože kulturní život totálně nula. E, Prý tam mají jako docela takový bohatý noční život, jakože bary, tak to vlastně se limitovalo na nějaký náměstí, kde byly asi čtyři bary, které vypadaly spíš jako e, nějaké sítě barů, než, než jako originální zajímavé bary. A, a pak se ke mě připojil na víkend ještě manžel, tak já, jsem ještě pracovala pak jeden den, tak on se to tam prošel sám, říká, jsem byl zoufalý. Ještě jsem se poměl týsek, tak já jsem se začal psát nějaký poznámky a už nevěděl, co dělat. Ale <laughs> Nám se tohle hrozně líbí. Nám se hrozně líbí se dostat i do takovýhle míst, kde vlastně nic není a vidět, jak tam lidi žijou, jak vlastně taky zase hradby okolo domů, strašně bohaté rodiny, které zbohatly hlavně třeba na, na zemědělství, že to jsou vlastně plantáže a plantáže, cukrová třtina a tak dále. A, a že vlastně takhle se někde žije. No. A kromě toho, kromě téhle práce, která mě zavedla do hodně míst, tak jsme hodně projezdili region Minaže Rice, který je známý třeba město Oro Preto, což je koloniální městečko, kde se těžilo zlato, a i jiné vesničky, městečka, ale my jsme ho teda opravdu ten jich, on je to obrovský region, ale jich, protože je vlastně docela blízko São Paula, blízko znamená minimálně tři hodiny jízdy autu, autem i víc ale to je v Brazílii blízko, tak tam jsme navštívili toho hrozně moc. Nádherná krajina, nádherné vesničky, místní život, velmi rurální, vlastně na to, že to je vedle největší megalopole Jižní Ameriky, tak tam tam vlastně v televizi večer, večer běží třeba e, tele shopping na, na krmivo pro prasata a, a, a pak třeba kupte ty se zlatý hodinky a, a pak ty náboženský programy a to člověk jenom kouká vlastně, jak, jak to takhle někde může být a jak, jak strašně je to zapadlý a přitom je to tak strašně blízko tomu úplně nezapladlýmu, no, takže... To bych mohl taky někdy sem pozvat do tohohle pořadu, jako hosta někoho, kdo třeba jenom koukal na nějaké neobvyklé zahraniční kanály a nikdy v té zemi nebyl. No, no, no tak no. Tak ono, tyhle ty kanály vlastně bylo důležité být na tom místě. Oni jsou hmm. lokální, takže vlastně ta televize navíc my nám máme doma televizi, takže tam jsme v tom pouzádě člověk zapne a kouká <laughs> a bylo to docela přínosné a zajímavé. Teď žijete v Evropě? Kdybyste si mohla vybrat, kam takhle na větší počet let zase vyrazit z nějakých pracovně cestovatelských důvodů, tak měla byste něco konkrétního za Lubem na mysli? Nechala bych se přes překvapit. Svět je moc velký, těch, těch, možností je tolik a určitě bych si snad nedokázala vybrat. Jako, nebo takhle, když jsme se stěhovali před tou Brazílií, tak jsme si vždycky vybírali. Vždycky to byla naše volba, ale vždycky to bylo nějak omezeno Evropou, protože přece jenom dostat výzum, aby někde žil někdo úplně mimo, není tak snadné a se jsme neměli i tu odvahu. Spíš jsme to nechávali na ten baťužek. A, a, a proto o to bylo vlastně skvělejší, že přišla ta Brazílie. A vlastně jsme neměli tak nějak na výběr, nebo měli, samozřejmě mohli jsme říct ne, ale tak to, to naprosto nepřicházelo v úvahu, to bylo úžasné. A, a nechali bychom se určitě překvapit, kdyby přišla zase nějaká nabídka. Tak děkuji, že jste přišla sem do studia Rádia Wave a o svých zážitcích nám vyprávěla. Lucie Brejšová byla vaší vypravičkou v dnešní Kasablance. Díky. Já děkuji moc. A loučí se i Pavel Sladký. Já se s váma budu těšit naslyšenou i naviděnou brzo u další epizody Kasablanky. Mějte se krásně. Ahoj.